Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Hopsy magazínu. Dneska se podíváme na základní srovnání skákacích bot. Na to jsme opravdu specialisti, takže když se sem podíváte, tak vidíte, že tyhle boty jsme opravdu pečlivě testovali, jsou omlácený, takže vám můžeme dát recenzi na základě dlouhodobých zkušeností, dlouholetých, asi tak 12-letých. Takže máme tady tři úplně základní typy skákacích bot. Když se podíváme tady na první model, žlutý, tak jsou to skákací boty klasické konstrukce, která je stará prakticky od roku 2000. Co je tady na první pohled jiný, je, že když se podíváte na kopítko, tak je vlastně pevně hliníkem spojený se spodním ložiskem, takže pružina v tomhle místě se vůbec neohýbá. Další, co je tady jiný, je ještě prastarý vázání kolene, kam prostě musíte vždycky složitě narvat nohu, pak ji tady vzadu páskem zapnete, výsledek je ten, že vás to tady tlačí, tady si to nemůžete nějak nastavit, musíte to různě vycpávat volejbalovými chrániči a podobně, je to trošku oprus. Každopádně dobrý pro toho, kdo si není jistý, jak moc ho to bude bavit. Pak tady máme trošku novější model, tohle jsou skákací boty konkrétně naší české výroby, A-Jump. Tyhle ty boty už se liší v tom, že vlastně pružina pracuje i v této části. Díky tomu je hned ze začátku skok plynulejší, mnohem víc si ho užijete, je jednodušší tu pružinu promáčknout, získat tu počáteční energii. Celkově ta konstrukce je novější, vlastně vidíte, že původní snowboardové vázání bylo nahrazeno vázáním se suchým zipem, který je lehčí a ku podivu spolehlivější než snowboardový, protože ty pásky na snowboardovým se časem vždycky ožvíkaly a docela rychle. A druhá věc je, že ty přesky dělaly při skákání docela velký randál. Tohle je tichý, lehký, rozhodně doporučuju, je na to spoleh. Další, v čem se to liší, je horní vázání, který už umožňuje tady konkrétně pomocí rychlou pínáku, když ho povolím, tak můžu samozřejmě změnit výšku vázání, ale můžu nastavit šířku, takže na tenkou nohu, tohle je hodně tenká noha, jo? A na širokou nohu a hlavně, když jde někomu noha do O nebo do X, tak tady s tím vlastně může nastavit úplně všechno, co potřebuje. Výsledek je ten, že ať už máte X-ka nebo O-čka, tak vždycky pružiny vám půjdou kolmo k zemi, budete je správně zatěžovat, skákání si rozhodně mnohem víc užijete. Tak, pak tady máme ještě třetí kousek, tohle už je ukázka profi skákacích bot. Rozdíl oproti těmhle A-Jumpům je u A-Jump Pro v tom, že hlavní díl, což je tohleto L-ko, je vyfrezován z jednoho kusu, takže je maximální pevnost a nižší váha. Co se týče váhy, tak u čínských bot zpravidla počítejte s tím, že budou třeba o kilo až kilo a půl těžší na každé botě oproti těm modernějším českým A-Jumpům, jo? Což samozřejmě, když skáčete a chcete třeba dělat salto, tak jestli máte o 3, o 2 kila míní na nohou v rotaci, je sakra znát. Ale samozřejmě ne každý si kupuje boty proto, aby hned skákal salta, někoho na tom baví prostě chodit, běhat, někdo to chce prostě jenom vyzkoušet. Takže nehaním levný čínský boty, rozhodně pokud chcete vyzkoušet tenhle sport, kupte si klidně na Aukru jakýkoliv skákací boty, klidně za pár tisíc, zjistěte, jak moc vás to baví, až zjistíte, že vás to baví, jako že vás to bude bavit, tak je prodáte prakticky za stejnou cenu a koupíte si něco kvalitnějšího a budete si to mnohem víc užívat. Ty kvalitnější boty jsou těžší, lehčí, prostě paráda. Jediný, o co vás prosím, až si budete kupovat skákací boty, kupte si je na svoji váhu. Opravdu není žádná univerzální bota, na který by mohl skákat 50-kilovej i 100-kilovej skokán, jo? I když vám to některý prodejce může na okru tvrdit, takže počítejte s tím, že minimálně se to liší na nějaký kategorie 50 až 70, 70 až 90, 90 až 120 kilo. A když si 50-kilovej skokán koupí pružiny, které jsou na 90 kilo, tak bude mít strašný problém, aby je promáčknul. Maximum, co se naučí, je, že bude chodit. A to je všechno. Když si koupíte měkčí pružiny, než kolik vážíte, všechno se naučíte mnohem rychleji. Bude to paráda, ale třeba po pár měsících se začne dít to, že ty pružiny prošláplete až na zem. Ale všechno se strašně rychle naučíte, postupně plynule si zpevníte zádový svaly, který k tomu potřebujete, je to zdravější. Když si koupíte
jako 50-kilový skokem 90-kilový pružiny, tak ze začátku to bude fakt strašná námaha, můžu vás bolet z toho záda, možná vás to i odradí v tom, jak to bude strašně těžký. Když už ale pak jako zvládnete techniku, tak budete na tvrdších pružinách skákat samozřejmě výš. To je ode mě asi všechno, jestli máte nějaký dotazy, tak nám neváhejte napsat do komentářů pod článkem nebo pod videem. Těším se, až je budu moc zodpovědět a hlavně se těším, až vás uvidím na některý z našich akcí, které pořádáme z Obsej.cz. Najděte si nás na Facebooku. Já se loučím a jdu si trošku zaskákat a vy si to taky odskáčete. Ahoj, mějte se!